o zdraví je potřeba pečovat a věnovat mu pozornost dříve, než nastanou zdravotní komplikace. Jaká je naše kondice, jsme si mohli ověřit na Dnech pro zdraví. Zdravotní aktivity podobného rázu jsou pořádány v průběhu roku po celé naší republice. V Kralupech jsme letos navštívili již 10. ročník tohoto zdravotního programu. Oproti loňskému roku jsme zaznamenali vyšší návštěvnost. Předsálí společenského střediska Vltava praskalo ve švech celé dopoledne. Překvapením pro organizátorky bylo i to, že na Den zdraví přišli i mladí lidé. Proč se tato akce koná a jaký má konkrétní cíl? Cíl akce je preventivní, to znamená, aby kdokoliv z Kralup a okolí se mohl přijít a zjistit svůj zdravotní stav. Kromě nejžádanějšího, což bylo zjištění množství cukru a tuku v krvi, si zde mohli všichni zájemci nechat změřit krevní tlak, hodnotu skrytého tuku a současně se poradit o vhodné stravě či získat informace z oblasti zdravotní a sociální činnosti. Měření prováděli odborní lékaři, zdravotní sestry a laboranti, například zástupci krajské hygienické stanice Středočeského kraje a Státního zdravotního ústavu z Mělníka. Proč jste přišli na Den pro zdraví? Zajímá mě, jaký mám cukr. No, rád bych jel hlavně ten cukr, toho se člověk trošku bojí a jinak se cítí zdrav, takže jenom taková kontrola. No, cholesterol zajímá. K udržení pevného zdraví patří i pravidelný sport, pohyb a tomu odpovídající relaxace. Vzhledem k tomu, že se blíží zima a sportování v přírodě je v těchto dnech leda pro otužilce, ideálním sportem a současně relaxem je plavání v krytém bazénu nebo bruslení na zimním stadionu. Obojí je vám v Kralupech k dispozici. Stará pravda závěrem. Je lepší být chudý, ale zdravý, než bohatý, ale nemocný.